Takže ahoj, já vás vítám u dnešního videa, tentokrát za 32. týden těhotenství. Možná si všimnete, že mám trošku lepší obraz, protože jsem si nechala opravit můj staronový telefon, který je mnohem lepší než ten můj starý. A já bych vám tak nějak chtěla zase říct, co se tenhle týden dělo. Hnedka v pondělí jsem byla na gynekologii v Paradně, kde je klasicky na 7. hodinu, pak jsem si pípla kartičku, pak jsem hnedka šla jako první na řadu, což bylo super. Naměřili mi zase trošku vyšší tlak, ale já už se trošku podezřívám, že budu mít tak trošku syndrom bílého pláště, protože přitom jaká se doktoru nebojím, ale vždycky v té ordinaci mi naměří ten tlak vyšší, než když ho mám normálně doma. Takže tak. Když jsem se stoupla na váhu, tak můj váhový přírůstek je nějakých 5 kg od začátku těhotenství, což si myslím, že na 32. týden je docela slušný, ale věřím tomu, že to ještě povyroste. Nicméně, když jsem si stoupla na váhu předevčírem, tak jsem měla se o kilo míň, takže furt se mi to tak nějak jakoby drží plus minus stejně, no. Takže tak, ale vůbec mi to nevadí. Hnedka vlastně, když jsem šla k panu doktorovi, tak mě vyšetřil a pak mě vzal na ultrazvuk, kde vlastně dělal třetí screening. Malou změřil, říkal mi, že vypadá jakoby, že o týden napřed, o týden starší, protože vlastně v tom 30. na začátku toho 32. týdne tak vážila nějakých 18 gramů, ale jinak proporčně odpovídá normálu a vypadá, že všechno v pořádku, takže já jsem samozřejmě hrozně ráda. Jinak další poradně by mi měli dělat poslední odběry, který já jsem se vlastně ptala, jakoby na co to je, a ona říkala sestřička, jakoby na pohlavní choroby a zjišťují tam, myslím, že ten RH faktor, nebo ten už mají zjištěný, co já vím, já nevím, prostě nějaký poslední odběry se budou dělat a začnou se mi měřit ozvy miminka. No a v úterý jsem byla v práci a nečekaně, myslela jsem si, že půjdu ještě v neděli, ale nečekaně to byla moje poslední šichta, takže já jsem vlastně od středy už mám volno a od 24. října jsem na mateřský, takže už je to ofiko skoro. Jinak zase se budu opakovat, ale prostě je to pořád stejný. Já se cítím strašně dobře, jsem za to hrozně ráda, jak po psychické stránce, tak po fyzické. To, že když teďkon takhle jakoby jdu po městě nebo takhle a to bříško už mi jakoby tvrdne, já to beru jako součást, neberu to jako nějakou komplikaci, nebo to samozřejmě není to úplně příjemný vždycky, ale prostě to k tomu patří, ale jinak co se týče toho, já se cítím fakt strašně skvěle a doufám, že mi tenhle stav vydrží až do konce těhotenství. Samozřejmě takový jakoby horší už je to, že mi v noci dělá problém jako se překulit. Je to takový složitější trošku, ale říkám, jinak se cítím fakt strašně skvěle. Co teda se musím přiznat, tak předevčírem, což byl čtvrtek, tak mě ze spaní budili normálně poslíčci. Bylo to vždycky tak asi jednou za hodinu a vždycky mě to probudilo, no. Takže jakoby to bylo, ale já jsem se překulila pak na druhý bok a bylo to v pohodě. Jak v pátek jsme byli na dalším těhotenském focení ve Fotopromě. Poprvé byl se mnou i přítel a bylo to hrozně super. Bylo to fakt super. On je takový, že se moc fotit nechce, když jsme třeba takhle někde nebo to, tak jsem trošku byla zvědavá jakoby na tu jeho reakci. Ale bylo to fakt naprosto skvělý, moc jsme si to užili a za měsíc nás čeká další a ty fotky budou úplně nádherný a moc se na to těším. Jinak musím říct, že si strašně moc užívám to krásného počasí, který teďkon je. Trošku začíná ochlazovat, ale mě to vůbec nevadí, protože já pro mě ideální počasí je takový to, jakože vzít si mikinu nebo prostě nějaký lehký kabát a prostě to je pro mě naprosto ideální počasí, takže tohle si strašně užívám. Já v tomto videu bych se chtěla věnovat mýmu, jako mojí přípravě k porodu, nicméně některé věci samozřejmě jsem z toho ještě jakoby nevyzkoušela, protože je na to ještě dost brzo, ale chtěla bych vám tak nějak přiblížit, jakoby, jakým způsobem se chci na to připravit. Takže pojďme na to. Tak první, co bych vám chtěla říct, co budu používat a začnu to pít asi za nějaký 2 týdny, tak je tenhle ten maliníkový čaj,
bylinkovej, takže ten si budu dávat tak 3x, 4x denně. Má napomáhat jakoby změkčování těch porodních cest a přípravě jakoby k tomu porodu. Takže to je první věc. Druhá věc, kterou bych teda jako chtěla, tak je masáž hráze. Koupila jsem se na takovýhle normálně olejček. Zase já takhle nechci nic lámat přes koleno a když mi něco vyloženě bude jako fakt nepříjemný, tak to prostě dělat nebudu. Já to mám prostě takový otevřený, nebudu to fakt jakoby za každou cenu dělat. Takže to bude masáž hráze, která se doporučuje, myslím, že taky od nějakého toho 36. týdne. Takže na to mám ještě relativně čas. No a další věcí, která je, tak asi nemusím dlouho se představovat, je Anibol. Který vlastně si myslím, že teďko prochází takovým velkým boomem, hodně jakoby maminek to začalo před tím porodem používat. Já jsem na to slyšela pozitivní ohlasy, jakoby v tom, že si ty mamky myslejí, že jim to fakt jakoby pomohlo. Minimálně, že věděli, jak mají třeba tlačit. A věděli vlastně, jaký to je pocit, když tam něco v těch porodních cestách je. Takže já to chci určitě zkusit a doufám, že to k něčemu bude. Ten balonek vám přijde takhle v takovýhle cestovní taštičce a vypadá to vlastně, musím vyklepat z toho, jak mám tu jednu ruku, a vypadá to vlastně takhle, je tady ta pumpička a je tady ten samotný balonek, který se pak zavádí. Funguje to na principu toho, že vlastně ten balonek, mám tady povolený ventil asi, že ten balonek se stlačuje, on se nafukuje, jo, prostě takhle, takovýmhle stylem se nafukuje a pak se vytláčí, pak se dá takhle jednoduše upustit. A vlastně na tomhle tom principu se to cvičí, má to posilovat to pánevní dno a prej to může jakoby působit i nějak potom proti inkontinenci. Takže uvidíme. Pak k tomu je klasický návod a ještě k tomu dostanete pak takovouhle tabulku, kam si píšete ty svoje, když to mám říct, úspěchy, nebo prostě to, co jste nacvičili. A tady máte jakoby takovýhle papírový metr, kterým si to pak můžete změřit. Takže to je k Anibolu. Jinak další věcí, kterou chci používat, ale nemám ji tady, protože ještě nemám koupenou, tak je lněný semínko, který já používám vlastně běžně i normálně, že si ho přidávám do kaší nebo takhle, ale co se týče jakoby té přípravy na ten porod, tak ho budu používat fakt jakoby každý den. A je to teda to lněný semínko, který se dá fakt přidávat do smutíček, do kaší, do polívek, je to fakt jedno. Hlavně prostě, aby se to pozřelo a prošlo to tím trávicím ústrojím. No, tak to by byla taková ta moje první část, která vlastně jakoby se pojí s tou přípravou na porod. A teď tady mám věci ještě, které se pojí s tou jakoby takovou jak kdyby duchovnější nebo mentální přípravou na ten porod. A je to teda, mám ze 3/4 dočtenou knížku o hypnoporodu. Já když jsem to viděla, ten název, tak jsem k tomu byla taková jako skeptická, protože ten název je takový jakoby zavádějící, jako hypnóza, tak si představíte, že jste někde v rauši, nevíte o sobě a prostě, že vás někdo jako zhypnotizuje. Ale tady to je právě úplně přesně pravý opak. Navádí to ty ženy, aby naopak se ponořily do toho porodního procesu a vnímali to a vlastně zaměřuje se to i na relaxační techniky, vizualizace, afirmace a dýchací techniky, které vlastně ten porod usnadňují. Takže pokud samozřejmě na to, pokud to k tomu bude, tak bych to chtěla samozřejmě aplikovat u toho porodu, ale samozřejmě, kdo ví, jak to bude, ještě jsem nerodila, takže uvidíme. Další takovou věcí, kterou tady mám, někomu to třeba může přijít takový jako přitažený za vlasy, ale já to teda nepoužívám každý den, spíš jako když tak nějak na to narazím, což se za poslední dobu moc nestalo, ale když tomu mám chvíli a náladu, tak si to projdu. A jsou to takovýhle afirmační kartičky, které jsem si vytvořila.
a ty si pak pročítám a jakoby snažím se, já věřím tomu prostě, že myšlenka tvoří realitu a to, jak člověk přemýšlí, tak prostě tím si buduje takový ten svět kolem sebe. A jenom abyste tak věděli třeba, co tam mám napsaný, tak tady mám třeba cítím se optimisticky, sebevědomě a pozitivně a těším se na příchod miminka. Mám je vždycky takhle nějak jakoby ozdobený ty kartičky. Pak tady mám třeba moje miminko má vše potřebné ke svému růstu a dobře prospívá. Jo, prostě takovýhle prostě věci, s kterýma já se stotožňuji a prostě tady má moje miminko je v nejlepší pozici pro přirozený, snadný a jemný porod. A mám jich tady asi 8 takhle, tak si to vždycky tak projdu, pročtu a snažím se na to tak jako naladit. Nikdo tomu prostě nevěří, mně to přijde prostě jako takový podpůrný i pro tu psychiku a tak a věřím tomu, že to třeba něčemu pomůže. Poslední věcí, kterou tady mám a ta úplně nesouvisí přímo jakoby s přípravou na porod, ale spíš jakoby s tím, že se snažím, aby ten porod fakt jakoby proběhl co nejhladčejc a co můžu jakoby ovlivnit tím, že si to dám dohromady tak nějak před tím porodem. A já vlastně, když do té porodnice přijedu, tak chci mít fakt klid na ten samotný porod a neřešit věci okolo. To je i ten důvod, proč jsem začala spolupracovat se soukromou porodní asistentkou, která vlastně bude přesně vědět, co chci, co nechci a bude vědět, jakým způsobem chci, aby ten porod probíhal. Já samozřejmě nejsem blázen, nechci si prosazovat ty svoje věci za každou cenu, pokud tam bude samozřejmě nějaký problém, tak ježišmarja, prostě bude se muset zakročit, ale pokud ten porod bude přirozený, fyziologický, bez jakýkoliv patologických známek, tak nevidím důvod, proč to jakoby nějakým způsobem narušovat. A proto jsem si sestavila takhle porodní přání, mám to záměrně pojmenovaný porodní přání, protože porodní plán je takový zavádějící, já si myslím, že ten porod se nedá úplně naplánovat. Takže mám to nazvaný jako porodní přání. Ale nicméně to tady nechci úplně nějakým způsobem rozvádět, protože to bude jedno samostatný téma na další video, protože já to mám docela obsáhlý, mám tam jakoby první dobu porodní, druhou dobu porodní, co tady mám v případě komplikací po porodu a na oddělení 6 nedělí. Takže já to tady nechci rozvádět, protože by to bylo na další 20 minut a to si nechám radši do dalšího videa. Takže to by bylo asi tak nějak vše jakoby k přípravě na můj porod. Jo, ještě takový, co se teda snažím, tak jakoby když si zalezu do vany, co je teďko docela často, minimálně 2x, 3x týdně v té vaně jsem, tak si pustím nějakou meditaci nebo relaxační hudbu a snažím se jakoby představovat si ten porod, jak by třeba mohl probíhat a tak. A snažím se, aby byla psychicky v pohodě, protože věřím, že to působí i pak na to mimčo a věřím i to, že se tolik třeba nepozoruju nebo nesleduju každou mojí bolístku, tak věřím i tomu, že díky tomu se mi to těhotenství snáší jakoby dobře. Samozřejmě nesmí chybět klasické okénko, kdy vám řeknu, co se děje s miminkem, takže jdeme na to. Většina plodů se otáčí hlavičkou dolů a to můžu potvrdit, protože jednak by to potvrdil pan doktor a druhá věc je, že pravidelně každý den malá večer škytá a já to cítím fakt jakoby u stytký kosti, takže je tam předpoklad, že tou hlavičkou dolů už je docela dlouho a samozřejmě doufám, že takhle vydrží až do porodu. Může se zlepšit dýchání a zmírní se trávicí problémy. Já dýchání jakoby je docela v pohodě. Stane se mi občas, že se zadýchám, ale není to tak častý. A pálela mě žáha teďko v poslední době asi 2x, 3x vždycky na večer. A už to bylo spíš tím, že jsem jakoby před spaním nechtěla jíst a měla jsem prázdný žaludek, tak asi proto. Miminko měří asi 42 cm a váží zhruba 17 gramů. To zase pan doktor říkal, že je o nějakých těch 100 gramů váhový odhad větší, takže uvidíme. Dále se mu ukládá tuk, nechty na rukou dosahují konce prstů
a dítě až 95% svého času prospí. Když je aktivní, procvičuje otevírání a zavírání očí a nacvičuje dýchání. Je úplně takový usměvný, jak prostě už ta malá prostě tam toho místa moc nemá a je vždycky cítí, tak se tam jakoby protahuje a tak. Je to hrozně, hrozně příjemný. Já jsem se toho obávala na začátku těhotenství. Říkám, to byl jaký divný pocit prostě v sobě cítit, že se tam něco hejbe, ale je to úplně úžasný a já každým dnem víc a víc se těším, až tady s náma prostě bude a až, no prostě fakt se na to hrozně těším. Jak všude píšou, jakoby mluvte s bříškem a takhle, to mi úplně se přiznám, moc nejde mluvit na bříško, protože je to asi pro mě takový divný, jak ještě ty děti nemám, tak vlastně jakoby vím, že v sobě mám miminko, ale ještě jak se to nedokážu jakoby představit, tak je to pro mě takový zvláštní, ale nicméně já se spíš jakoby na něj nalazu, spíš jakoby psychicky, že na něj myslím a prostě co tam asi tak jako dělá a tak, no, takže tak. Tak jo, tohle by bylo za 32. týden úplně všechno. Já jsem ráda, že jste se dodívali až sem a budu se na vás těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj!